soutěž, která bude trvat až do dne vítězství příštího roku, to znamená do 8. května roku 2021. A kdo do té doby namontuje a zaregistruje u nás v systému 20 kotlů Intergas, postoupí do losování o tento automobil Peugeot Expert, který je vybaven dílenskou vestavbou. A plus k tomu máme dalších 9 cen, což je 9 kotlů. Všichni budou mít jenom jeden hlas, bez ohledu na to, zda ten kotel, jestli jich udělali 40, 60, 80, furt pořád budou mít ten jeden hlas a losovat se bude pouze z těch, kteří se dostaví na losování. Každý se přesvědčí, dá si tam ten svůj hlas a když bude mít menší štěstí, vyhraje kotel, když bude mít větší štěstí, vyhraje auto. Chceme motivovat některým způsobem právě ty topenáře, kterým je to v principu jedno, co namontuje.